Ahoj všem knihomolům, jak se máte, doufám, že dobře. Já jsem tady opět další týden, po druhé tentokrát s videem Týden s knížkou, který jsem minule teda točila úplně poprvé. Docela se vám to líbilo, což mě moc potěšilo, takže jsem se rozhodla pokračovat. A ještě než začnu, tak teda předem se omlouvám, nevím jestli jak to vůbec ve všechno vypadá, protože tady je strašná tma. A já tady mám tak jako všelijak rozestavené lampy, takže asi po dokončení tohoto videa budu definitivně slepá, ale nedá se nic dělat, venku je strašná tma a můj lustr to jaksi tady nedává, takže mám takhle jako mžitky před očima, ale tak nějak to snad doklepu do konce videa. A takže dáme si dneska týden s knížkou a bude se jednat o minulý týden, já dneska natáčím je čtvrtek, takže se bude jednat o předešlý týden. No. Které knížky mi dělaly společnost, které jsem přečetla? Přečetla jsem a nestihla jsem ještě pořád dočíst, tak se jedná o případ Neruda od Roberta Ampuera, o tom jsem mluvila v minulém videu, takže už se o něm nějak teď extra nebudu zmiňovat, jedná se o takovou historickou detektivku v uvozovkách, pořád se mi to strašně moc líbí, pořád to platí, snad už to teď teda dočtu. A co jsem dočetla? Dočetla jsem tři knížky a první knížka, kterou jsem četla, byla ta, kterou jsem měla dočištěna už ten týden předtím a jedná se teda o Mycelium od Vilmy Kadlečkové, Jantarové oči. A můj konečný verdikt, teda úplně víc se to dozvíte v recenzi, tam všechno hezky popíšu, snad bude příští týden a jenom tak jako ve zkratce, knížka se mi líbila, ale opravdu nejsem z ní až tak nadšená. Taková, pro mě to byla celkem taková průměrová sci-fi, já jsem čekala spíš opravdu tu technologii, tady se jí moc nedostávalo, spíš se tam hodně jednalo o psychiku a vůbec o smýšlení lidí a prostě jak na ně působí to, vlastně jedná se o futuristický svět, odehrává se to ve futuristickém světě a tam na ty lidi, jak působí na ně mimozemské náboženství rasy oceánů. A takže jako líbilo se mi to, ale tak ty tři hvězdičky asi zhruba. A rozhodně se teda chci přečíst další díl, protože mě zajímá, jak to bude pokračovat, ty myšlenkové pochody byly zajímavé. Myslím, že teď už vím, do čeho jdu, co mě asi čeká v tom dalším díle, tak si to užiju víc. Já myslím, že jsem byla jakoby lehce zklamaná právě kvůli tomu, že jsem čekala něco jiného, ale říkám, určitě další díl si přečtu, nezatracuji tuhle knihu vůbec, v žádném případě. Ale je to takový jako průměr. Je to první díl, možná se to rozjíždí, nevím, uvidím, jak to bude pokračovat další díl. Takže tohle je první kniha, kterou já jsem teda dočetla nebo přečetla. Potom jsem si dala takovou jednohobku během dvou dnů, tuhle novinku od Markuse Zusaka, Roky pod psa. Je to opravdu kratěhulinká knížka na nějakých 146 stránek, je to strašně tenhulinká maličká knížička. Jedná se vlastně o úplně první knížku, kterou tento autor napsal a vlastně samozřejmě Markus Zusak napsal Zloděj hubních a posla, který tyhle ty knihy mají velký úspěch, samozřejmě mají i své odpůrce, víme, že ano, ale mně osobně se líbily obě dvě knihy a je fakt, že je tady strašně moc vidět, že je to úplně jeho takový ten počátek. Jsou v tom vidět už ty prvky, které pak prostě můžeme se dočíst v Zlodějce knih a v Poslovi, jsou tam ty takové ty už jakože lehké náznaky toho, jak on potom začal používat ty metafory úžasné. A prostě je tam vidět, že je na začátku, že se rozepisuje a že ten talent tam opravdu už byl na začátku, tahle kniha. Je taková, tam se moc jako neděje, jde vlastně o dobu, určité období života jednoho puberťáka Camerona a vlastně s jeho bratrem tam prostě vyváděl takový různý prostě šílenosti a on se zamiluje do dívky. Je to takový prostě období puberťáka, vážně se tam toho moc neděje, ale tak, jak je to psaný, Cameron mě byl strašně sympatický, takže já jsem si to užila, jako není to žádný boom rozhodně, myslím, že strašně lidí bude i zklamáno, jestli tohle knihu přečte, pokud opravdu milovali Zlodějku knih, milovali posla, tak je možný, že opravdu hodně jenom tahle knížka nesedne, protože se tam vážně skoro nic neděje, ale mně se to líbilo, bylo to takový příjemný povídání, oddechový a už tam byly i samozřejmě už určitě takový ty myšlenky, který Markus Zusak umí občas tam prostě vsadit, které jsme pak mohli vidět, jak on to měl zpracovat už později, trošku vypsanější v Zlodějce knih a v tom poslovi. Tady je vidět, že opravdu začíná, ale určitě ta kniha stojí za to. Ale vážně věřím, že se strašně moc lidem nebude líbit a podle mě je to strašná škoda, ale mně se líbila, já ji určitě doporučuji, ale nečekejte prostě kvalitu Zlodějky knih a posla, to prostě
opravdu to nejde. Já napíšu recenzi, tam se trošku víc nějak to uspořádat, ty svoje myšlenky, já se tady vždycky do toho strašně zamotávám. Ale zatím jako opravdu mi se to líbilo, takže já to doporučuji. Ale říkám, nečekejte zlodějku knih ani prostě ty ostatní knížky. Ty kvality to nemá, ale stejně je to opravdu strašně příjemná, hezká knížička, taková opravdu na nějaký ten jeden večer, dva večery možná. Ale stojí za to. Takže v recenzi pak se dovíte teda víc, trošku já tomu trošku uspořádám líp, abych se nějak vyjádřila. A pak jsem ještě přečetla poslední knížku, kterou jsem teda stihla přečíst za ten týden, tak je to Zeměplocha, díl Bůh. Je tam hlídka, je tam sám Elanius, kterýho mám strašně moc ráda. A samozřejmě prostě byla to zase výborná, šílená, perfektní, dokonalá jízda. Vyšetřovala se tam vraže, bylo tam strašně moc trpaslíků a trolů a válka a bylo to prostě úžasný. Já jsem si to užila prostě opravdu každou stránku, jako má to asi plus minus, dejme tomu 500 stránek, nějakých 470 něco stránek. Četlo se to prostě jedna báseň, jako prostě je to Zeměplocha, kdo máte rádi Zeměplochu, kdo ji čtete, tak prostě víte, že Zeměplocha se čte strašně dobře, strašně rychle a je to prostě sranda a tohle byl výborný díl. A úplně prostě jsem to strašně moc užila opravdu, takže mám i z knihovny, vidíte, se ona se leskne, protože má na sobě obal, protože je z knihovny. Je už taková lehce salátovitá, což v naší knihovně Zeměplocha je prakticky každý díl, je takový, že se lehce rozpadá. Některé díly se rozpadají hodně, takže tenhle ten ještě je relativně zachovaným stavu. Takže, říkám, tohle byla ta třetí knížka, kterou jsem přečetla, tenhle týden toho až tak moc nebylo. Říkám, ještě jsem dočítala toho, ten případ Nerudy. Celý týden jsem byla taková všelijaká, že mě to moc nemyslelo, byla jsem taková lehce nemocná, takže jsem toho až tak moc nepřečetla. Ale myslím, že jako nebylo to nakonec špatný, všechny tři knížky, říkám, některý se mi líbily víc, některý míň, ale tak to bývá. A to je za tenhle týden asi všechno. Víceméně nemám asi víc co říct, jediné, co ještě teda chci připomenout. Včera jsem dávala, teda včera, já nevím, pro vás to bude už asi předevčírem, podle toho, kdy stihnu to video editovat. Dávala jsem tam odkaz na blog, že pořádám podzimní upíří soutěž o tyhle ty dva díly, a tam druhé Fukudu, Hon a Kořist, můžete si zasoutěžit, můžete zkusit štěstí, takže se tam běžte na můj blog, tady dole někde, budete mít někde odkaz na blog a potom i na konci videa bude odkaz, takže se tam můžete podívat a můžete zkusit štěstí a vyhrát tyhle dvě super knížky. Hon už jsem četla, je to výborný, na Kořist se chystám, strašně se na ní moc těším, takže ještě zkusit štěstí. A to je pro tentokrát všechno, tenhle týden byl asi, doufám, snad kratěvčky, uvidíme, nevím, jak dlouho tady kecám. Už jsem skoro úplně slepá z té lampy, ale nevadí, pro vás udělám cokoliv. A uvidíme se teda v příštím videu, což bude asi Book Haul, nějaký ty knižní úlovky za říjen, takže mě už nezbývá nic, než jako najít, kde mám tu kameru, protože jsem se teď oslepila lehce. A už vám jenom říct ahoj, mějte se hezky, děkuji za zhlédnutí videa a kdyby se vám moje videa líbily, tak si můžete tady někde dole kliknout na přihlásit odběr a po případě mě sledovat na všech těch ostatních sociálních sítích, jako Facebook, Twitter, Bloglovin a pak samozřejmě teda můj blog. A to je teda všechno, mějte se hezky a uvidíme se u příštího videa, ahoj!